OK, takže čas lidi, tady Florence, kanál Florence TV, a v tomhletom krátkém videjku si ukážeme, jak mi zavolá Miss Baker. Takže nazdar. No, prostě, v dnešním díle si ukážeme, ne jakože ukážeme takhle, ale... V dnešním díle si ukážeme, jak se dá dělat skvělá tapeta prostě, nebo jak si dělat tapety v GTA Online, nebo celkově v GTAčku. Je to dost easy, takže my se přesuneme na nějaký hezký místo a já vám ukážu, jak se dají udělat krásné tapety pro váš počítač i pro váš mobil a tak dále. Takže já jdu vybrat nějaký spot, každopádně tady je moje kosatka za 9,5 mega. No a nechci flexit, víš jak. Ale my se přesuneme na nějaký místo, vybereme si nějaký auto a ukážeme si, jak se dělá tapeta a jak si ji upravit přímo v GTAčku. A je to dost easy, takže tam se přesunout na to místo, vybrat si auto a pak nějaký místo, kde uděláme fotku. A pak vám následně ukážu, jak se ty tapety přímo dají vyrobit a jak se nastavit jako tapetu. OK lidi, takže teďka jsem právě dorazil tady před svůj garáž, tamhle. A my si společně budeme vybrat nějaký to auto, ze kterým budeme udělat nějakou fotku. Zkusíme teda nějakou fotku v noci, jelikož je večer. Tak uvidíme, no, jelikož mám všechny auta, skoro všechny auta teda černý, tak jako to bude zajímavý, no. S čím si uděláme fotku? Nějaký auto na flex. Co by jsem asi vzal? Hele, já si asi vezmu to Deluxo. A my si... zajedem na nějaký hezký místo, kde se dělají fotky. Tak já tady vzlítnu. A jdeme si vybrat nějaký spotík. Já bych zkusil tamhle před ten Vinewood nápis, to by mohlo být docela pěkný. Takže... už abych sem tam byl. To město v noci vypadá fakt hustě. Každopádně za chvíli... za chviličku tam budeme. Mám to hezky v červený barvě to autíčko. Tak, já tam za chviličku někam doletím, teda jako moje přistávání s Deluxem je vždycky takový oh shit, jo, ale zkusím, co půjde. Každopádně, když chcete udělat teda tapetu, tak můžete být klidně ve vzduchu, můžete dělat úplně cokoliv. Klidně můžete zrovna takhle letět. Stačí, když zmáčknete F1 a zapne se vám takový nahrávání. Jak vidíte nad mapou, tak tam je recording. Tak já si tady takhle udělám pár různých jakoby gest, nebo jakoby různě se tady takhle nastavím, abych si pak mohl vybrat nejlepší... jakoby na tu fotku nejlepší vteřinu toho videa, co právě nahráváme. Ještě tady přistaneme teda, když se mi to povede. Já myslím, že tohle byl úplně perfektní výstup. Teď se ještě vystoupím. Tak, stoupnu si třeba takhle před auto. Ukážu si na něj třeba, ej, jsem tady u nápisu. Tak. Nebo si třeba vezmu nějakou gunu. Třeba takhle. Si zamíříme někam. Nebo takhle, nebo takhle, nebo takhle, nebo takhle. Dobrý, to nám asi bude pro začátek stačit. Tak, a jak máme zmáčknout tu F1? Ono ještě vlastně Mkem se dá nastavit, aby nám svítilo auto a aby mělo otevřený dveře, jo, ale... takhle hezky to funguje. Tak. Já myslím, že úplně krása. Takže teďka máme nějaký videjka a tím pádem momentálně stačí jedině, když půjdeme přes třeba F6 za Franklina a přepneme se z online do story modu. Dáme yes. Takhle nás to pomalu, ale jistě přepne do story modu v GTAčku. 2 hours later. Loading simulator. Když teda už jste v tom GTA single playeru nebo story modu, tak dáte escape a šipku doleva
a to vám ukáže Rockstar Editor. Když dáte Rockstar Editor, dejte Enter, dáte Create New Project, dáte ano, dáte Add Clip. Tak a vyberete si tady, tenhle ten je první, co jsme si natočili v tom onlineu, tak dáte Enter, znova Enter, znova Enter. Tak. A teď se vám vlastně načítá to video, co jste si jakoby v GTAčku natočili. A já vám ukážu vlastně, jak se dá vybrat a udělat asi nejlepší jakoby tapeta, co vlastně jakoby v GTAčku asi jde udělat, takže když budete podle mýho návodu, budete to mít easy. Takže tady jsou kamery, u toho si dáte camera type, dáte si free camera a edit camera. Tak, momentálně už si můžete normálně myší takhle jezdit kolem svojí postavy a můžete si vybrat vlastně v jaký úrovni, v jakém úhlu nebo jak tu fotku budete chtít mít. Já bych si ji vzal třeba tak, aby byl vidět odlesk toho nápisu. Dejme tomu třeba nějak takhle. Mimochodem kolečkem myši si nastavujete vejšku kamery, takže já bych to dal třeba nějak takhle. Mimochodem Z-kem a C-čkem si přibližujete zoom. Takže třeba takhle. A to je vlastně asi úplně všechno, pak jenom stačí zmáčknout háčko a dáte si na klávesnici print screen a ještě si teda dejte myš na stranu, abyste ji neměli na té fotce a dáte print screen a to je vlastně momentálně v GTAčku všechno. A jediný, co vám teďka stačí udělat, je dát si alt tab, přepnout se na plochu a jediný, co vám stačí udělat, je dát pravý tlačítko na myši, dát nový rastrový obrázek a kliknete na něj pravým, dáte upravit. A jediný, co vám momentálně zbývá udělat, je dát CTRL-V. A to, co tady máte, je vlastně celá vaše tapeta, kterou když si takhle uložíte, tak pak už jenom stačí kliknout pravým a dát nastavit jako pozadí plochy. Bum, a máte prostě tapetu. Není na tom nic složitějšího, je to prostě naprosto easy, můžete to dělat i když jste v autě, i když třeba něco ukazujete, nebo když máte zbraň, nebo cokoliv. Já jsem si tady udělal tuhletu tapetu momentálně tady s váma. Každopádně to, že tady mám tyhle ty dvě ikonky, to je jenom kvůli tomu, že nahrávám video, takže to tam vymít nebudete. Každopádně takhle se jednoduše dají dělat krásné tapety z GTAčka, naprosto easy, nemáte tam žádný popisky, jakoby nemáte tam žádný ten radar a mapu a popisky, prostě je to clear tapeta. Každopádně doporučuji dělat většinou tapety přes den a třeba i na tu fotku si zvýšit grafiku ve hře na maximum, aby prostě ta fotka vypadala co nejlíp. Ode mě to všechno, doufám, že jste si video užili, že se vám líbí, že vás nějak naučilo vlastně pracovat s tím, jak se dělají tapety. A ode mě je to všechno, takže se mějte, dejte odběr, like a nějaký pozitivní komentář, pokud se vám to líbí. A ode mě je to vše, takže čus.